Myslíš na Rossiho? Já ti rozumím. Co ty jsi mu proved prostě s tím tvojím trikem, vole, žehleným, vole? Jsem to zaklel. Ne, ty jsi na ně vytvořil prostě tlak. On už prostě, chápeš, on nejezdí chvílu a nejezdí už moc dlouho to GP a má za sebou krátkou kariéru, tak on už prostě malá věc ho rozhodí a on už pak není schopný, vole, zajet závod. To je v hlavě. On to komentoval, no. Já, ty víš, co se mu stalo? Proč spat? Jo. Dobře, tak pojď. Mizano, závod druhý. Jsme tady, máme vodu, máme kávu, máme spoustu informací a jdeme to do vás sypat jako obvykle. Nemůžeme to normálně celý zhrnout tím, že to stálo úplně za houby, ten závod. Trošku jo, že? Jako, tam se vlastně nic moc nedělo v průběhu toho závodu. Ty výsledky ve finále mají velký význam na celý šampionát, všechno se to celý pomíchalo. Vlastně ve finále to zase zdramatizovalo celý šampionát, ale ten závod jako takovej, sám o sobě, docela nuda. No tak když ti Rossi krešne ve druhém kole, nebo kolikátým, že jo, tak co chceš potom dělat, že? Já jsem to už neposlouchal vlastně vůbec, jsem se na to ani nedíval. 10 kol jsem se na to nedíval. A díval. Nic se nestalo. No tak jo. No tak ne, tak trochu tu náladu zase jo. Zase musíme si říct, že MotoGP pokud není jenom o Rossim, že jo, samozřejmě. Tak. Respektive výsledek Rossiho neovlivňuje naši náladu a náš přístup k dalšímu MotoGP pokecu. Samozřejmě. Začneme trošičku obecně a já tam mám jednu takovou myšlenku, že to, že se jezdí dvakrát po sobě na stejném okruhu, přináší jeden takový jako fenomén, a to je ten, jo, když tým přijede na okruh a teď tam jako něco zajedou, nějak to dopadne, někdo vyhraje závod a tak dál, a pak jedou na okruh další a musí se přeprogramovat. Když ale zůstávají na tom stejném okruhu, tak oni mají zase týden na to ještě jako něco ladit, přemýšlet a tak. A byl tam ještě test. Byl tam ještě test, k tomu se jako taky vrátíme, ale oni pak všichni jako strašně porychlej. A vlastně teď se stalo to, tady v tom závodě a ty kvalifikace těch tréninzích, že všichni jako věděli asi, co udělali špatně ten předchozí víkend, víc na tom zapracovali a byla tam ještě jako menší rozpětí mezi těma časama těch jezdců a prostě musel si jet jako fakt až skoro za hranou, abys vůbec jako něco dokázal. A ty časy klesly. Ty časy se zajížděly rychlejší, to znamená, že ti jezdci byli schopni líp naladit motorky nebo prostě líp si zvyknout na tu trať, aby byli schopni zajet ten rychlejší čas. Dost to v té kvalifikaci bylo vidět na Ducati a na KTM, ty se někde jako zvetili, nevím co, kde na co přišli, ale po té kvaldě, já jsem to hleděl, říkám, co se děje? Kde se tady vzala Ducati, kde se tady vzala KTMka? No v závodě to zase třeba neopadlo úplně takhle, ale teda až na pole Espargara, jo, ale prostě teďka nevím, kdo se k tomu takhle vyjádřil, teď si myslím, že to byl, ale že vlastně ti jezdci tím, že mají na to tolik času, tak teďka jsou už jak kdyby na úplným limitu prostě přilnavosti těch pneumatik. Jo, že už prostě po tím druhým závodu, ještě tom testování, už jsou prostě na úplný jakoby hraně, na úplným limitu už prostě lepší kolo už by asi nezajeli, jo, kdyby tam byli další týden nebo tak, ale už se prostě jsou schopni dostat na ten absolutní limit. Takže je vlastně lepší, že zbalili saky paky a jdou teďka do Barcelony. Jo, protože jak by to zase dopadlo, že jo. Teď už by tam museli začít vítat nebo se vznášet. No, třetí závod Misano, bylo hrozný. Takže ty chceš jít ještě na testy? Ne. Prostě testy byly. No. Yamaha tam měl takovou hroznou rouru na místo výfuku, s vším to vypadalo jak trombon, to vypadalo jak ti rakouští, ti jodlejdy. Akorát to bylo otočený. No, bylo to hrozný. To závodu to nepoužili. Takže jdeme na závodeček. V druhém závodě v Misanu jsme měli 6. vítěze tuhletu sezonu. V tomhle je vlastně MotoGP letos strašně zajímavá, protože máme pořád jako nový vítěze, všechno se to tam pořád motá. Všechno je to jako jinak. No a příští závod vyhraje zase Baňa, to bude zase nový vítěz, jo, takže to prostě jako, to bude dobrý. Je dobrý, že? Ten zase ukázal, tyjo. No dostaneme se k němu. Jdeme teda po pořádku. Maverick Vinales. Konečně. Kamo, já už jsem mu to, nepřál, já jsem to chtěl, aby to vyhrál Baňa. No jo, v tu chvíli, když vedl, tak jo, no. A Baňaja prostě, sorry, jako je líp. A zajímavý, jak se k tomu vyjadřoval, jak Vinales, tak Baňaja. Protože Baňaja vlastně do té doby, než krešnul, tak jako říkal, že měl ten závod totálně pod kontrolou. Že tu vzdálenost od toho Vinalese si úplně v pohodě udržoval. To znamená, že když Vinales přidal, on přidal, pořád si udržoval ten gap, jel úplně v klidu, kontroloval celý závod. Vinales zase řekl, že byl přesvědčený o tom, že ho ke konci závodu prostě dojede, že si byl jistý o tom, že má na to Baňaju dojet. Řekl, že jo, určitě by ho dojel, ale neřekl, že by si byl jistý tím, že by ho předjel. To už byla věc druhá. To možná pak palinko ještě už narážíme na to, že Yamahy mají obecně problém s předjížděním tady těchto typů motorek, jako jsou Ducati, KTM a podobně. Takže Maverick Vinales.
Četl jsem zajímavý článek o tom, že potvrdilo se to, co jsme říkali my, takže my máme vždycky pravdu, že to, co Vinales vždycky dokazuje, že zajede rychlý tréninky a dá tam prostě jako kvaldu, takže a pak v závodě mu to nejde, že to je jako psychologického rázu. Tohle Vinales dementoval. No, ale tak rozebírají to o něm ty ostatní lidi, protože si najímá psychologii, že jo, o tom v souvislosti s tímhle se pak ještě pobavíme o Jorgem, necháme si takovou třešničku na závěr o psycholozích a tak dál. A Prej na sobě teďka jakoby zapracoval, takže ty říkáš, že to bude spíš jako technického rázu, že našli nějaké jako zlepšení a já tam budu mít ten úhel té psychologie. Jo? Dobře, Vinales řekl, že není pravda to, že by někdy mu to přestalo jít. Mu to vždycky šlo, jenom byly ty technické problémy. A on jako, oni se ptali, že jo, tak co Vinales, jsi zpátky? On říkal, já jsem zpátky, já jsem tady byl pořád. To je jenom ty okolnosti mě prostě neumožnili to, abych jel tak, jak já jsem potřeboval. Správně říkáš, co s těma psychologa. To není jako pro něj nová věc, jo? On už s něma začal s tou mentální průpravou na ty závody, to tak 20 roky dozadu, když už si začal jako tady tyhle psychologi najímat. A ano, my to zvenku vidíme tak, že prostě je to ten typ jezdce, jako byl kdysi Čeka, který byl schopný, jo, počkej, víš, jak oni říkají, viděli se vy. Jo, vím, já jsem. Winter Testing World Champion. Winter Testing World Champion. Jo, dělají si to takhle prdel v pedoku. To znamená vlastně v překladu, že na testech je schopný zajet nejlepší čas, rekordy okruhu a v momentě, kdy přijde závod, tak se to v něm nějakým způsobem zlomí, přepne. Jestli to je nebo není pravda, nad tím můžeme polemizovat, ale prostě v tom závodě ten tlak, jak je větší, vím já. Statistika mluví jasně, on je s Yamahou 3 a tady tuhle tu sezónu, takže zhruba 3,5 sezóny, z čehož on měl 12 pole positions, 12krát byl vlastně na pole position a ty proměnil jenom ve 3 vítězství. To není moc. To není moc. To není moc. A teďka k tomu měl vlastně ale dokonalou příležitost, protože mu se podařilo hnedka ze startu toho závodu dostat do čela. Ano. To znamená, měl před sebou úplně volný pole, mohl jet tak, jak chtěl, nebyl dlouhodobu ohrožován bez Baňajou, ten netlačil. Takže on mohl s tou Yamahou jet tak, jak ta Yamaha potřebuje, aby jela rychle a přes toho Baňaja dojel, předjel a ujel mu vlastně ve finále. No ale o tom právě mluvili, že právě při těch závodech, jakmile se dostane někdo před něho, trošičku se tam s ním jako pocuchá, trošičku mu ukáže kolo a takže ho to dokáže jako trošičku znervoznit, on vypadne z rytmu o půl vteřiny a může to být ten problém. No tak pak samozřejmě neřeknu, jsem slabý, vole, psychicky, ale prostě řeknu, že jo, no, zase Guba. Ten setup a kdesi, cosi, jakože. Ale on je to takový jako koloběh, jo? On je jak křeček v tom kolečku, jak se to s ním točí, jak on běhá, jak přestane běhat to kolečko, ještě furt s tím křečkem dělá tady tohle. Jo. Protože ty víš, že jsi rychlej a teďka ti stačí malinká, takový, představ si, já jsem nejrychlejší a teďka ti předjede Baňaja. Tak jsem nebo nejsem nejrychlejší, to, co se děje. Jo, maličko to s tebou začne pracovat. No, druhé místo. Posuneme se, možná, že se k Vinalesovi ještě vrátíme. Kde se vzal, tu se vzal, stejně jako minulý závod, kde si ze zadu se prohrabal Joan Mir. Minule jsme si říkali, že Suzuki nefungují dobře s těma novýma gumama, že prostě oni fungují líp, když ta guma je vojetá. Do tohohle tématu já jsem se trošičku zahloubal a ten tým opravdu potvrdil, že vlastně Joan Mir, potažmo Alex Rins, nejsou schopni s tou novou gumou dělat jako slidy, jakože ji nejsou schopni protočit, což je prej důležitý pro ten jejich jízdní styl. To je to největší psycho na tom, že oni ti řeknou, že problém je v tom, že ta zadní guma má prostě moc velkou přelnavost. Jo, chápeš potom teďka všichni mluví, že chápeš prostě to, má že moc prostě velkou přelnavost. Jedeš pomalu kvůli tomu, že máš moc velkou přelnavost na zadním kole. No. Což je prostě věc, kterou my si hobíci nedovedeme úplně představit. Má většinou úplně opačný problém. No. Ale ten MotoGP svět a ty motorky jsou tak jinde, že to, že mají tolik gripu na tom zadním kole a neumožňuje to, jak ty říkáš, proklouznout tomu zadnímu kolu, on nemůže to zatočit. No, no. A ta motorka prostě blbě se chová podle nich jako na plynu, že jako prostě moc táhne, blbě se chová na brzdách, že prostě předbíhá jak kdyby předek, že moc tlačí na předek, protože ona se při tom brždění jako zagripne a ten předek to nedává, protože tam je nepoměr mezi těma gumama, takový jako věci mezi nebem a zemí. Jako velice zajímavý. Takže vlastně shrnu to, největší problém Suzuki je, že zadní kolo má moc velkou přelnavost. Proto oni nejsou schopni v kvalifikaci vlastně zajet tak rychlý kolo, protože nejsou schopni využít vlastně tady tohle a to naopak brzdí a zpomaluje. No a začínají někde jako vzadu a pak se jim ta guma trošku ojede a Joan Mir se vlastně stará tuhle sezónu o zábavu v MotoGP. Zajímavý jako je, já jsem tak jako dopátral třeba už v roce 2015 nebo 16. Teď myslím, že Espargaro ještě, když na tom Suzuki jezdil, tak už v té době se o tom vyjadřoval, ty Suzuki, jakože to je motorka, která má úplně neuvěřitelný šasy.
oni to přirovnávali, on to snad přirovnával k 250. Jo. K motorce, prostě, se kterou si můžeš v průběhu zatáčky dělat, co chceš. KTM Pol Espargaro teďka vlastně řekl, že... Oni mu závidějí, že jo? No, oni ho vidějí totiž jako live na tom okruhu. Jo, on říkal, že když před sebou viděl tu Suzuki, říkal WTF, normálně, že nebyl schopen pochopit, protože on třeba viděl, že ta Suzuki před ním udělala chybu, ale byla ještě schopná v průběhu ty zatáčky tu chybu prostě vyeliminovat a vyjezdí zatáčky rychle. On naopak říkal, že ty jejich V4-kový motorky, když vlastně udělá chybu v jedné zatáčce, tak se ním táhne ještě další dvě, ale Suzuki je schopna okamžitě prostě tu chybu napravit a můžeš si s ním dělat, co chceš. No a Joan Mir důsledkem tady tohodle vlastně je za poslední 4 závody zaskoroval nejvíc bodů jako z celého rostru toho MotoGP, což z něho dělá... Kandidáta na titul. Kandidáta jako úplně, na titul, už se o tom tak jako úplně, šeptá, úplně jako bez debat, jo? Protože vlastně si bude jezdit tímhle stylem dál. A on i sám řekl, že teďka nepřemýšlí úplně třeba nad tím prvním vítězstvím, který mu furt chybí, ale spíš právě nad šampionátem a sbíráním bodů. Takže se může stát moc dobře, když bude v nějakém závodě třeba těsně druhej, že, a to jestli se mu podaří, jestli takovejhle typ jezdce bude, to znamená, že vyhodnotí tu situaci tak, že lepší dojde druhej sbírat body, než se cpát na první místo, kdy ty závody vyhrával pokaždé někdo jiný, takže vlastně o to první místo až tak moc nejde, tak potom klobouk dolů a bavíme se o hodně vyspělým jezdci, který bude mít jako to v hlavě srovnaný a bude mít velkou šanci na ten titul. Takhle vlastně podobně vyhrál Nicky Hayden svůj hlavní šampionát, myslím, že tu sezonu vyhrál jenom jeden závod, ale byl furt tak nějak jako konsistentně kolem bedny a sečteno a potrženo, měl nejvíc bodů a tenkrát vyhrál. A ještě když se vrátíme k ty Suzuki, jako ty motorce jako takový, tam byla taková sranda věc, že vlastně Quartararo se vyjádřilo ty Suzuki jako, že to je nejlepší motorka vůbec jako v celém startovním poli. A Mir jenom tak jako řekl, to jsem jako nevěděl, že Quartararo jel na mojí motorce. Protože ono to jako jak kdyby, víš co, tím Quartararo maličko třeba jako i zlehčuje ten výkon toho Mira, protože řekne, hej, sedíš kámo na nejlepší motorce. Jo, jo. A to třeba nemusí vůbec pravda, to třeba může být tím, že ten Mir je fakt tak dobrý jezdec, jo. Teďka jako jsem lidím, že se mu to nelíbilo, že se jako maličko nenechá takhle šťouknout zpátky. No ale když už jsme umírá na druhém místě a Suzuki, tak to se proboha stalo Rincovi. Vím. Tak já nevím, pojď. No mu... Ne, to byl Marquez, promiň. No, tak dobře. Ne, nevím. No, já taky nevím. Já jsem si to napsal u špatného jezdce. Nevím, co se stalo Rincovi? On řekl, že špatně brzdil. Rinc řekl, že mu nešlo brzdit do 8. a 10. zatáčky. Jo, jako celý okruh, ale že prostě ty dvě zatáčky, že prostě to kazil každý kolo, že mu tam ta motorka nějak jako neseděla. Tohle k tomu jako mám, je to vysvětlení, řekl to přímo on. To mě přijde trochu jako výmluva. Že zrovna zatáčka 8 a 10, jako je to takový divný. Přijde mi tam maličko jako výmluva. No nic, posuneme se ke KTM Pol Espargaro. Který vlastně zase prací race directionu a vysledování všeho možného, co se stalo Quartararovi, získal bednu, aniž by o tom věděl. Museli ho o tom přesvědčit jeho technici, když přijel jako do pedoku. Ale jel dobře. Na to, že měl soft gumu rozežranou na konci závodu, tak to udržel jako dobře. A to bylo i vidět. To bylo vidět i na závěrech z onboard kamery, že jo, Mirák, když jel za ním, jakým způsobem ta levá strana té pneumatiky byla úplně šíleným rozervaná. A na to vlastně narážel i Quartararo, který vlastně říkal, že on za ním strašně dlouhou dobu se zadrbal, protože ho nebyl schopný předjet, protože on vlastně jel stylem stop and go na ty KTM. To znamená, že on brzdil hrozně pozdě, na poslední chvíli to zalamoval a pak to zase rovnal, aby gasoval, protože neměl tu rychlost v zatáčce. A tenhle styl jízdy je hrozně těžký právě na předjíždění, protože ty se předně nedostaneš na brzdy, a když máš Yamahu a nemáš ten výkon a nedostaneš se ani na tom výjezdu, aspoň na jeho úroveň, tak nemáš moc, jak se dostat před něj. Přesně tak, i když má ty zešrotovaný gumy. Jako jel pěkně defenzivně, máme k němu ještě něco. Samozřejmě dobrý jako návrat KTM, protože potom v tom prvním závodě vlastně tam vůbec jako nebyli, byli vlastně úplně všichni někde vzadu. Binder jel taky dobře, v podstatě si myslím, že jako mohl mít jako na bednu, tam to vypadalo velice, velice zajímavě, ale bohužel prostě... V podstatě jo, no, škoda toho crashe, ten by asi potvrdil jako výkonnost teďka KTMky, protože si myslím, že na pátém místě Oliveira taky, že? Jako no, vysoká no. KTM. No uvidíme, jak to bude fungovat dál. Čtvrté místo, Fabio Quartararo. A ty jsi už to načal s tím race jo. No. On tvrdil, že my jsme to všichni na obrazovkách viděli, že ho ten race direction varoval, že jezdí pořád tam po těch jako zelených, nebo za pruhama v těch zelených zónách, tak ho tam to. A on prostě tvrdil, že ho neinformovali. Jo. To by mě jako zajímalo, jestli to bude mít nějakou dohoru. Nebude. Jestli oni jsou schopni průvnout, jakože že mu to tam nejsou. I kdyby to byli schopni průvnout, tak to Dorna nepustí nikdy ven. Jo, že jako zklamá ne, nějaký... Ne, nepřizná, Dorna nepřizná, že prostě udělali chybu, že jo. To by si tam z nich dělali prdel, že jo.
On teda taky ztrácí hlavu, jak když on už takhle jako přišel několikrát do toho boxu, kdy to tam se všechno rozbít, jako chápu, že byl naštvaný, že přišel o to pódium, ale jako byl taky trochu ufňukaný, tak jako maličko, jako prostě, že za to může Race Direction, Mir právě třeba řekl, že si myslí, že to není možný, ale zase to je druhá věc, Mir řekl, že není možný, abys to přehlíd. Mm-hmm. Jo, že prostě na tebe bliká oranžový světýlko, jasně, když to nevidím v jednom sektoru, tak v druhém sektoru už si to všimnu. Quartararo řekl, že na ten dashboard čumí za to kolo třeba 10x. Tak, tak. A že to tam prostě neměl. Teď kde je pravda, přátelé? Nevím, nejsem si jistý, každopádně minimálně musel 5x vyjet na tu zelenou část ty dráhy, nebo to není to dráha, aby ten long lap dostal, takže jako, že by úplně nevěděl o tom, že vyjíždí jako na tu zelenou, si úplně nemyslím. Spíš jako hrál na to, že mu to nevím, možná jako, když věděl, že nedostává žádný varování, že to prostě jako riskoval, nevím. Každopádně my na věky ukřivdění fanoušci sezóny roku 2015 víme, že rozhodnutí Race Directionu i v takovém případě, kdy jde jako o šampionát, kdy tady šlo v podstatě o moc ne, jde tam jenom jako o jedno místo, bedna, nebedna. Prostě když Race Direction rozhodne, tak si s tím nic jako neudělají. Jako myslíš, že by... Jsme, že se dostávají těm úplně nejlepším. Těm legendám. Jako Dorna chtěla pustit KTMC, anebo jako Espargaro, jako Španěláko? Ne, já si myslím, že oni prostě dodrželi, že jo, z televize bylo vidět, že on jasně do těch zelených zón jako najížděl, ale podle mě si nenechají, jako a kdyby oni proti tomu nějak jako protestovali, tak oni s tím nic jako neudělají. No neudělají, neudělají. Jako to jsem o tom to by bylo rosy šampion roku 2015, kdyby s tím chtěli něco dělat s křivdama a takovýmhle věcma, že jo. Nebudeme začínat. Miguel Oliveira na pátém místě. K Fabiovi se vlastně ještě dostaneme, on zapříčinil jednu takovou maličkost, ale to se dostaneme, až budeme odpadlíku, že jo? OK, dobře. Já asi nevím. No jak odhodil ten tém, ne? Jo, tohle, jo. A to je taky dobrý téma, to rozebereme trošku jako hloub. No, k tomu taky, jo, ano, to musíme rozebrat hloub. Tak, páté místo Miguel Oliveira. Prostě už si vzal tu ségru, nebo tam ještě? Prostě tam někdo, nebo se už rozvedli, nebo už mají dítě? Nic zajímavější od němu nemám. Já taky ne. Takaki Nakagami. Ten si vyzkoušel 2020 prej Hondu. 2020 Hondu, jo. No, prej jo. Jako teď v tom závodě, nebo při těch testech? Asi při těch testech. Určitě při těch testech. Jo, prej si vyzkoušel. A vyjádřil se k tomu značně diplomaticky. Co řekl? Něco ve stylu, jako, že to bylo jako lepší, ale vlastně nejela tam rychlejc. Aha. takže tak, no. Zase nejvýše skórující Honda, nicméně hnedka za ním v závěsu Alex Marquez na 7. místě. Sám přiznal v rozhovoru, že rozumí tomu, že spousta jezdců odpadlo a že pravděpodobně na 7. místě nebyl, ale byl to jeho nejlepší výsledek a píše se o něm jako o stoupajícím rukým nebo zelenáčový téhleté sezóny, protože prostě zajel dobře. Ten finální výsledek je to, co se prostě počítá, na papíře je 7. No hlavně byl třeba před Doviciozem, že jo? Hlavně byl třeba před Doviciozem, současným lídrem šampionátu. A Alexovi Marquezovi, to je to, co jsem si napsal blbě k tomu Mirovi, mu vystřelil airbag. Mm-hmm. On tam měl nějaký, ještě na konci snad mohl být o místo lepší, nebo něco takového, před je toho Takaki, ale že mu prej v rozhodující chvíli vystřelil airbag a když si představí, že máš řídit tu motorku s tím, než to splaskne, tak moc nemůžeš hýbat jako rukama, no. Takže z toho byl takovej jako... A to bylo odezí Dainis nebo Alpine Stars? Myslím, že Alpine Stars, ne? Dainis, ne? Marquezové mají s tím Alpine Stars. Tak Alpine Stars, jo. Aha. To určitě nebylo tím. Ne? Nevím. Fanoušek, jo. Andrea Dovizioso. Tak, ten čím pomalejc dojíždí, tak tím více drží, vole, jako první mistrovství světa. On už si z toho dojel taky prdel, že když si pál na výsledkovou listinu, jakože dojel 8. takhle jak dojel a je furt jako v čele mistrovství světa, takže už se to musí smát. Že čím jde pomalej, tím víc jako vyhrává. Že to je jako vlastně celkem prdel. K tomu, co mal napsat na ty kombinéze, jako unemployed, k tomu něco máš, asi jo, že? To byla sázka, ne? To byla sázka s jeho kámošema, který mu řekli, že když bude pomysáno po prvním závodě ještě furt jako víc mistrovství světa, jakože si to musí dát na kombi, tak si to tam jako teda dal. Takže teď nevím taky, no, jestli to jako je šťouknutí do Ducati nebo ne, nebo jestli to fakt byla sázka s kámošama. A i kdyby to bylo fakt sázka s kámošama, tak stejně je to bylo to dobrý, do Ducati. Obletilo to svět. Jo, když jsi prostě mistr světa a nejseš zaměstnaný, nemáš si račku na další rok. Jeho manažer to prej teďka zkouší tím směrem, že Dovizioso nabízí jako testovací vesce na příští rok s opcí na 2022. Zajímavý. Jo, že jako samozřejmě jeho cíl je udržet se MotoGP,
pro příští rok, kámo, už to teď vypadá jako, že sedačku nedostane. Nevím, nevím, kam by ho protlačili. Takže proto testovací jezdec a pak se znova na továrnu, nebo prostě znova do šampionátu. Rossi řekl, že kdyby mu někdo nabídl do Viciosa jako testovací věc, tak ho bere okamžitě. Tomu testovacímu jezdci tak nějak jako se uvažuje u Yamahy nebo Suzuki. Možná, možná. Protože tak u Ducati je to jasný, tam nic, že u KTM mají Pedrosu, tam asi taky nic. U Hondy tam asi taky nic. Jo, takže přichází vohu buď Yamaha nebo Suzuki. Yamaha prý není úplně spokojená s Lorenzem jako testovacím jezdcem. Teď, přátelé, přichází ta část, kdy my jsme museli jako přetočit tu druhou část toho pořadu, protože jsme měli zase nějaké technické problémy s mojím mikrofonem. Já jsem asi zase špatně zastrčil. Já nevím, jak ty to děláš, kámo. To s tím zastrkáváním těch dírek bychom tě měli naučit. Nějak mě to nejde. No, každopádně musím navázat tam, kde jsme skončili, což asi nebude úplně jednoduchý. Takže já jsem naposledy rozvíjel takovou, ne konspirační teorii, ale řekněme teorii. Jo, teorii. Vemme si. Yamaha má jako testovací jezdce teda Jorge Lorenza, jo. Moc jako, že s ním jako netestujou. Mm-hmm. Jo. Teďka četl jsem, že s ním ani jako nejsou moc jako spokojení. Teď otázka, proč? Jestli jenom kvůli tomu, že se chová, jak se chová, že známe Jorgeho, že samozřejmě. Ovšem, Jorge... Já si to představuju, hele, přijde ten šéf té Yamahy a řekne, hele, vyjeďte mě výsledky z testování Jorgeho Lorenza, ty motorky tam a na tom okruhu. A oni řeknou, no ale on nikam nejel. A on si řekne, aha. Jo, že jako si říkám, jako proč jsou jako nespokojení s testování Jorgeho, rozumím. Ale zase je to furt lepší špatný výsledek, žádný výsledek možná lepší špatný. Jo, možná, že jo, možná, že. No, každopádně, on se teďka přiznal zase se potřeba asi zviditelný nebo něco takového, že on tu fázi těch námluv na návrat do MotoGP v roce 2021 měl relativně daleko, a to z Ducati. Jo, ale prej to pak sám jako utnul, jo, že prostě už jako řešili nějaký detaily, co si kdysi, a pak teda jako, že se omluvili Dalíňovi, ale že teda jako, že takhle jako ne, takže jako to nakonec jako nedopadlo. Nicméně, jestli o tom třeba náhodou jako Yamaha věděla, že Jorge vyjednává jako z Ducati, to nemusel by vůbec jako zájem Yamahy nechat Jorgeho jezdit na té jejich motorce, protože by pak vynášel informace do Ducati. Jo, takhle, že by to bylo jako hrozně. Musíš pospojovat ty věci. Rozumím. Yamaha netestuje, proč netestuje? Jorge chce do Ducati, že jo? Takhle to prostě složí dohromady a ten obrázek se ti najednou krásně vyjasňuje a vykrystalizuje. Ještě, že se díváte na MotoGP Pocket. Mimochodem, než se nadechneme jako k dalšímu tématu, tak tím, že jsme museli přetočit tu zbývající část toho MotoGP Pocketu, tak ve studiu je pár takových jako malých rozdílů. A kdybyste si jich jako všimli, je to jenom pro ty nejpečlivější z vás, co je jinak, tak nám to napište do komentářů. Zvláště, jestli jich najdete 7. No, ale my víme, jestli je 7. Já si myslím, že je 7. To když je víc nebo já to nějak vymyslím. Tak kdybyste se nám hodně nudili, jo, tak můžete řešit tady tyhle věci. No, každopádně, když už jsme u té Ducati, tak se zase vrátíme, dejme tomu, ne úplně politicky korektnímu přístupu Ducati k jejich jezdcům. A tak, to je, to řekl moc hezky. Zacházejí s nimi jako z verbeží, strašně stresujou, protože teď nevím, jestli už jsme o tom mluvili v té první části, když tak se to zopakujeme. Oni vlastně teďka říkají, že o těch dalších sedadlech se budou rozhodovat po Barceloně, že jo, jak se teďka jako zajede ten závod. A mně to přijde jako strašně, ti kluci, ti závodníci jsou z toho prostě vynervovaní. Tam vidíš Baňáju, Ducati se rozhodne až jako po tom závodě, to je strašně jako moc. Víš, že by to chtělo trošku přátelštější prostředí, že oni prostě řeknou, se rozhodneme a teďka oni se tam málem zabijou, aby jako vyhráli. Zárko, ten už v podstatě ztratil nervy, že jo, protože všichni se snaží, aby jako zajeli co nejlepší výsledek, aby získali to sedlo. A oni furt, no, ještě po tomhle závodě, ještě po tomhle, dělali to vlastně, že jo, do Viciozovi, a ten se pak na to jako vysral a řekl, hele, já už na tohle to nemám náladu, a prostě řekl, kašlu na to. Jakože si Ducati říkají, hele, ti borci vypadají moc v klidu, chtělo by to na ně udělat trochu tlak. Tak. Uvidíme, jako, jak se budou jako s tím jako vyrovnají, a podle toho, jak se s tím vyrovnají, jako, tak jako vemem do jako továrního týmu. Přesně tak. Tak to je výborný, no. Každopádně, jak se s tím vyrovnal do Viciozo, už víme, že jo, ten se na ně vykašlal. Nicméně, když se vrátíme k tomu jeho závodu, takže to jako nebylo nic moc, to je jako celkem evidentní. Nicméně, on teda pořád studuje ty Baňajovy data, pořád je studuje. Vidí, co v těch datech je, ale není schopnej to jet tak, jak to jede ten Baňaja, to už jsme kdysi říkali, ale teďka proč, a zajímavé je to, co on řekl. A on řekl, že je to proto, že jak kdyby je to proti jeho instinktům. To znamená, že vlastně, když na té motorce jedeš, tak máš představu, že to, co děláš, je jako rychlý, třeba myslíš, že to děláš rychle. A teď najednou ona si zjišťuje, že to vlastně rychlý ve finále není.
Něco, kdyby ti řekl, že já nevím, prostě jedu do pravý zatáčky a dávám levý koleno, že? Nebo když si při čurání ho držíš pravou a najednou by ti někdo řekl, že si musíš držet levou. Něco takového. Prostě s tím bych se taky vyrovnával za celou sezónu, než bych se k tomu jako dopracoval, jakože by to bylo v pohodě. Takže vlastně on ví, jak kdyby co má dělat, ale vnitřně s tím prostě není srovnaný a není schopný to do té svojí jízdy, jak kdyby zakomponovat. Data ví, co má dělat a ne. A už patří mezi ty starší psy v tom MotoGP, co si budem, jako už jemu není jako ti mladí, takže už má taky za tu svou kariéru něco naučeného, má to v té svojí DNA, ono se tady tyhle ty zlozvyky, to není zlozvyk, styl té jízdy, i když třeba Rossi, že jo, ten pořád mluví o tom, že se furt přizpůsobuje těm novým trendům a že to furt musí být jako jiný, je to tak MotoGP. On to vlastně říkal, člověče, na to jsem si úplně vzpomněl v nějakým rozhovoru Jack Miller, jak teďka ta MotoGP je pořád jako neuvěřitelná, jak vlastně každý rok kvůli té změně těch gum, těch motorek a tak dál, jak oni úplně brutálně museli měnit jako jezdecký styl, že jako když třeba jezdíš jako superbike nebo něco jiného, že nikde to není tak hrozný jak v MotoGP, že ty změny, byť se zdají jako malý, že jsou tak obrovský a že oni musí strašně, strašně pracovat na změně jezdeckého stylu. A on říká, to prostě může být, teďka to jako přeženu, ale od stylu, kdy jezdíš furt jenom a brzdíš přední brzdou, od stylu, kdy se musíš naučit brzdit zadní brzdou a je to jako úplně něco novýho. Jako zkuste si to, jako jo, pokud jste s ní nebrzdili, začít brzdit jako 80-20 na zadní, aby vám motorka prostě líp sedla do zatáčky, líp z ní vyjela a tak dále. Jako to je úplně jiný jezdecký styl a oni to v podstatě musí umět jako okruh od okruhu, závod od závodu, sezóna od sezóny, změna od změny na té motorce, je to crazy. A pro starý psy, že jo, který novým kousku nenaučíš? Je to prostě těžký. No. Přejdeme k Franku Morbidellimu, ten byl teda indisponovaný, jo? Ten byl nemocný. Nebylo to z té kalby, jo? Jako prej moc nekalili. Ne. Jenom tak jako zlehká nebo co, ale on chytil nějaký vir. Asi na ranči a říkali Rossimu strejdo, díky, něco takového. Jakože strejdo a další pivko, jo? Nebo něco takového. To asi ne, nevím, ale bylo by to fajn, kdyby to tak bylo. Ne, jako prostě ty starý časy, kdy ti MotoGP jezdci v těch vytisletkách prostě předtím kalili pedoku, kouřili jednu za druhou, že jo? Ty už asi byl návratu pryč. Nicméně on byl teda, jako mu bylo hodně blbě, on teda musel prejít mezi jako každou tu větím na tu dráhu v těch trénincích a tak prostě hnedka zpátky dom, léčit se, kurírovat prostě, aby, takže on vlastně v pedoku nestrávil skoro žádný čas. A pak tě ještě v závodě vyšťouchne Spargaro, že jo, který teda svým výkonem v Aprilii teďka posledních pár jako závodech, to už mě nepřijde úplně jako OK. Jedinou poznámku, co mám u Espargara, je u Aleše Espargara, že se teda tomu Morbidellimu za to, že ho vytlačil, omluvil. No, což teda jako, I'm so sorry. To je sice hezký, ale tak jako fajn, aspoň se omluvil kluk. No. No. A víc to nemusel jako tak názvat, že ukážu, který máš rozdávat. Jo, Roman totiž jako sepsal ten scénář, o čem my jsme mluvili v tom, v těch záběrech, které se jako nepodařily, tak my teďka se snažíme jako... Protože už to je třeba jako 3 hodiny potom, to si člověk nepamatuje. To už je jako, ale docela jsme jako No, dobře, tak to taky jsme plní entuziasmu, i když to musíme přetáčet. Jenomže já to po tobě nepřečtu. A, P, R, Jo. A no. Jakože když mluvím o ty Aprilii, tak o slíbůstek, ano, jo? Ano. Tak hele, tak když teda mluvím o ty Aprilii, tak takový... Já se napiju kafe mezi tím, jo. Jo. A normálně jsem zaslechl při nějakým z tréninku, a bylo to tam jenom taková jako side informace po straní, že Suzuki Aprilia chystají satelitní týmy pro sezónu 2022. A tak o tom se mluví už jako nějakou dobu, že jo? Nebo respektive jako slyšeli jsme, že Suzuki nemá satelitní tým, chtěla by satelitní tým, když máš satelitní tým, máš víc dat, jo? Ten vývoj jde jako víc dopředu, že jo? Jasně, motorek. Jasně. No, ale satelitní tým. Kámo, týpek z Petronasu, nějaký, já nevím, ten jejich, tedy kápo, nevím kdo, hodil na nějaký sociální síť, teď nevím, jestli na Instagramu, na Twitter, fotku z headquarters prostě Valentina Rossiho 46, jo? Jak on tam má takovou tu stěnu. To je v tabuli taková velká prostlená budova, jo, kde on vyrábí merchandise pro všechny jezdce MotoGP, krom Marka Marquéze. Pak ji teda musel jako zhodit tam. Nicméně to... Jo, tím vlastně jako prozradil, že byl v tabuli něco dělat. To vzbudilo zájem jistých novinářů, kteří vytvořili takovejhle... konstrukt, řekněme si. Ano, povídej. Oni tvrdí, že ta smlouva s Petronasem už je podepsaná. Byť ona se podepsala právě ten den, kdy on tam jakože byl. Myšleno Rossi na 2021. Přesně tak. Jenže, to se má teda potvrdit až v Barceloně oficiálně. Hmm. Takže představme si, že už to podepsaný je. Jenže Rossi to podepsal jenom na rok. Jenom na rok. Rossi to podepsal jenom na rok proto, protože do toho dalšího roku by možná mohl vzniknout Valentino Rossi VR46 tým MotoGP, že jo, samozřejmě. A když jsme u těch satelitních týmů, tak
které ty továrny nemají ten satelitní plyn. A která takhle. Ta továrna je teďka relativně hodně vysoko z hlediska výkonu té motorky. No třeba Suzuki. Třeba Suzuki, že jo? Takže počkej, takže ty říkáš, Romane, že Valentino Rossi by mohl mít MotoGP tým satelitní Suzuki, VR Sky VR46, ten úspěšný, co teďka v Moto2. Zásadní otázka ovšem je, kdo za ten tým bude jezdit. Jako myslíš, že po roce 2021, co on si to odskrouží s tím Petronasem, že by snad sám velký Don Corleone, Valentino Rossi, nebo že tam nasadí ty mladý dejky jako no, Marini jako, a tak. Tam nasadí Mariniho a bude ho pojíždět jeho nevlastní bratr, jo? Jako potom v tom závodním týmu. To by bylo tak divný, jak Marquezové, že? To by bylo hodně divný. No, nevíme, otázka, jo? Víme, že 2021 zase končí spousta kontraktů jezdců v MotoGP. Ježiš, to bude zajímavý. Tam se no, to se může no. celým způsobem jako zamotat. Satelitní tým Suzuki VR46. Jako jo, ale on furt mluví o tom samozřejmě, že Yamaha jako je jeho ne. prostě jako, víš co, jak on je k ní loajální. Otázka, jak moc Yamaha je loajální k němu, když na něho kašle, když přesně říká, co tak, na tom motorce chce udělat, že jo, ani mu to nejsou schopni dodat. Takže, a víme, jak to je v MotoGP, takže já bych se vůbec nedivil tomu, kdyby to tak dopadlo. A on má v Suzuki toho kámoši, že jo? Brivia, jasně, toho oni technického direktora. Jo, to jsou velcí kámoši, takže vidíte, tak, jo? Zase spojujeme ty jednotlivý prostě no, si dojde na naše slova. A skulinky. To se jako nikde neříká, to my jako máme tu nadpřirozenou dedukci a analytický schopnosti jenom z určitých střípků, že oni někde pohnou rtem. A my říkám, ty vole, to by mohlo spolu jako souviset. Tak jsme to pro vás takhle jako dali dohromady. Ale tohle se stane, přátelé. Já si to si někdo vzpomenu za 2 roky na to. No, teď. Danilo Petrucci, tomu volala maminka. Mm. Podporovalo, psychickou podporu mu dala. On teda řekl, že mu to hodně pomohlo. Mm-hmm. A měl tam někdy na okruhu i na nějaký ty jak tomu říká, tribuně travnatý, nějaký velký banner prostě Petrucci. Jakože on má fanoušky. Jakože má fanoušky, aby mu to pomohlo. A mu to ale úplně pomohlo. To. No já tady u něho mám jenom, on řekl v rozhovoru, jako strašně mumlal, byl takový to, a že prostě měl hrozný první kolo a že ho to rozhodilo na zbytek závodu. No to jako, ale to by úplně jako MotoGP se nemělo ne, rozhodit jako první kolo na zbytek závodu. No nemělo, mě to je líto, ale prostě jako... To mě přijde jako další ze série výmluv z toho. Ale že už neříká zadní guma, brzdy, nastavení, toto, rozhodil ho přední kolo a už to potom... Tak to už je červy zoupalství. Je to tak, že už neví, o čem výmluv. Zarko, no tak nezajel nic, tak já myslím, že o něm se nemusíme zvánit. Ale zajímavý, jak měl vzestup ze začátku, jak se nám trošku ukázal v těch závorech a teďka zase dvakrát zajedeš jako výkyvy, za desátým místem. Výkyvy. Velký výkyvy. Jo, a byť třeba tato dráha Ducati obecně neseděla, tak byly jezdci na Ducati, kteří byli schopni jet líp jak Zarco. Sice neho moc, ale jako byli tam. No vlastně, Baňa, vlastně jo, a Miller, všichni, že jo. Kdyby dojel Miller, že jo, tak to je taky to. A k tomu se dostane. Alex Rins ten úplně jako odpad v tomhle závodě, ani nevím proč. Taky ne. On taky sám nevěděl. Kdybyste náhodou věděli, proč Alex Rins nebyl schopen jít zajet, tak nám dejte vědět. Bradley Smith, tak to už je jako pohádka jenom o... Italský média měli, Suzuki teď jede jako vítr, ale Rins nikde. No tak to přesně on říkal, to Brinson. Asi o to sfouklo z té motorky, když je tak rychle tato. Tak. Tím se dostáváme k těm odpadlíkům. Dojelo jako trapných 13 jezdců. No. Jako, 2, 4, 7 jich spadlo. Tak to vezmeme od těch méně zajímavých a pak se přesuneme k těm více zajímavým. Jo. Díky, Romane. Tam je taková společný jmenovatel pro ty všechny páry. Většina těch jezdců, kteří spadli, tak měli hard gumy, který prostě zvolili pro ten závod. A to už se stalo na několika odruzích předtím, že ta hard guma, prostě to se stalo Quartararovi v tom, tuším, minulým, jak spadl, šel na tu motorku zpátky, to prostě jedete, mírně to nakloníte, nemusíte mít žádnou velkou rychlost a prostě normálně vám to jako uklouzne. Tentokrát se teda vymlouvali na všechny ty možný jako odhazovátka, špínu na trati a tady tyhle ty věci. No přesně, konkrétně Baňaja, ten teda řekl, že naprosto kontroloval závod, to si myslím, že jsme říkali už to tady plně, jo. Ale že vlastně netlačil v tom kole víc než nikdy jindy. Jo? No, a že on říkal, že to má potvrzený telemetrii, že se má úplně stejně otevřený plyn, brzda, všechno úplně stejný. Jo, protože nemuselo na 100%, on říkal, že jako na pohodu a najednou prostě bez jakýkoliv varování mu to přední kolo sebralo. Takže to je docela smutný, mohl mít své první vítězství, jo. To je jako celkem nepříjemná záležitost. Nicméně on teda řekl, že si to vzal po naučení a to, že prostě příště
před závodem vezmeme tlu a půjde odmetat okruh, aby se nebyl nějaký bordel, na který by mohl najet a spadnout. To bude jako tenkrát, když z toho by mohl mít problém, protože Rossi tohle to udělal v éře, kdy soupeřil s Gibernauem, jestli si pamatujete, tak oni, protože bylo hodně špíny na trati, tak oni Rossimu před závodem jeho tým zametl před motorkou a oni mu potom dali trestný body nebo ho nějak posunuli vzadu zase v poli, protože Gibernau si na to samozřejmě stěžoval. Jo, jo, jo. Pak tam dělali vtip a ten následující závod, tam jako přišli ti jeho tabulia fan klub, tak tam přišli a těma košťatama zametali, ale měli to jako 10 cm nad zemí, jakože, jakože jenom dělali, že to zametají, jenom aby jako naštvali. Komu to bylo, kdy to si bylo zapamatil? Hej, to bylo tak z Gibernau, 2, 4, 5, něco takového, dokud ho vydeptal a pak odešel. Že? No, takže to byl Baňaja, ten teda vůbec netušil, proč spad. Na druhou stranu Rossi věděl, proč spad. Víš, proč spad Rossi? No, on, já tady mám napsáno, kámo, Valentino Rossi, motorka byla v pohodě, nevím, co se stalo. Já vím, co se stalo, on to řekl. A pak to řekl někde, jo. Rossi řekl, že se omylem dotkl brzdy. Plným náklonu se prostě dotkl brzdy a spad. Dottore, Valentino Rossi se omylem dotkl brzdy, v náklonu se děláš prdel, fakt? Ne. Nedělám. A dokonce řekl, že se mu to stalo třeba někdy před 5 rokama, kdysi, ale že to nebyl v plným náklonu, že to ustál. Nevím, co se tam prostě stalo, ale normálně, regulárně řekl, že se dotkl brzdy. Jako já si dokážu představit, seš v plným náklonu, jo, takhle, někdo ti tam jako vjede, ty se jako... A to by se Rossimu nemělo stávat, no, tak si jako brkneš o brzdu a spadneš, ale to se přece Rossimu nesmí stávat. Jako fakt. Ty jsi ho, kámo, tím trikem takým způsobem psychicky rozložil toho kluka. Takže já nemám žádný trik. Dokonce i potom, co na tu motorku set a pokračoval dál v tom závodě, tak zajel do boxu, protože prej neměl grip na zadním kole a neměl tempo vůbec, takže to nemělo smysl pokračovat. To je neuvěřitelné. Jako fakt. Četl jsem to. Tak nevím, jestli kecal nebo nekecal, ale prostě on teda vůbec jako proti tomu minulému víkendu prý jako neměl to tempo na to, aby jel tak vysoko. No bohužel zazněla někde věta, kde Valentino Rossi řekl, že jako na vítězství v šampionátu nemá tu potřebnou rychlost. Letos. Což samozřejmě, teď bych jako chvilku brečel, pak bychom to střihli, ale asi se posuneme dál. Ne, to už nebudeme přetáčet. Každopádně dalším odpadlíkem je Jack Miller, který jehož hladová Ducati nenažraná nasává vše, co kolem ní proudí tím vzduchem a nasála i strhávačku Fabia Quartarara, což je dobrý, že na těch strhávačkách mají ty svoje startovní čísla, jo? Takže hnedka víš, jako, kdo ti tam tu strhávačku jako ho zahodil, aby tě jako nasála. A mu to prostě zaklaplo vzduchový filtr, ta motorka nesála, či vystrácela výkon, no, přišel do boxu a začal říkat, ta motorka nemá výkon. Teďka ti technici kolem toho lítají, nikde z toho nic neteče, není tam nic rozbitýho. A pak vytáhli, jak říkáš to, jak se tomu říká? Strhávačku, jo, ten štítek, co mají na helmě, když se jim to zasere od jedné muchy, aby to jako strhli. Ale když jsme teda u těch strhávaček, tak zase mě teďka jako zvedl tlak krevní, protože jeden jezdec, který mě těma strhávačkama nebo náhradníma štítkama, nebo jak to budem říkat, vytáčí skoro každý závod. Letos teda ne, protože není v MotoGP, já mluvím o Marku Márquezovi. Přátelé, všimli jste si, že on před každým, nebo při každém startu závodu, oni dojedou warm-up lap, jedno kolo, tam se vám prostě nenalepí ani mušička, nic, ale on si strhne. A tak když si to strhávají všetci, že jo? Všetci, jako většina, jo? Ale Marquez to dělá prostě na tom startovacím roštu, vždycky před každým závodem a tak to tak jako hodí jako by za sebe. Což bych si řekl, hele, ať je za ním kdo chce, většinou v druhý řadě Valentino Rossi, tak to je prostě, to je jako 20 cm čtverečních plastů, který když sedí na tom asfaltu, tak jako na tom ta motorka nemá grip, čili ono to tam jako může. Mě to z ním vždycky vytočí, proč to nemůže hodit do té trávy, nebo proč si to nesloupne. Já si myslím, že to ani sloupávat nemusí, protože potom v warm-up lapu, zrovna když mu přečistili tu helmu, tak to prostě špinavý není. No tak to mi nemusíš vůbec říkat, protože jako fakt já nechápu, proč vůbec jako po tom jednom kole si ti jezdci mají potřebu to vůbec strhávat, protože mi se teda jako nikdy v životě nestalo. A i po celodenním ježdění, jako že bych jako měl na helmě jako tolik much, že bych potřeboval strhávat strhávačku. Nicméně Roman si nikdy neumývá helmu. On prostě si koupí novou helmu a dokud si nekoupí další, tak ji prostě neumývá. A ty si můžeš jezdit, ty prostě zajedeš rychle. Já jsem ekologický. Víš, že ty strhávačky jsou plasty, chápeš? Ty plasty se stavají do moře a zabijí to malý tučňáky. Takže
Pokaždý, když Marquez odhodí strhávačku, tak zabije malýho tučňáka. Takového toho rostomilýho. A ještě to dělá schválně, že to Rossi mu pod přední a zadní kolo, aby mu to ujelo. No to jsme se zase dostali trochu do roku 2015 zpátky, jo? No. No, nicméně, já tu dám ještě poslední věc, a to je psychika Vinales Jorge. Jo, velký téma. My jsme mluvili o tom, že Maverick Vinales teda pracuje na té psychologii, ty jsi teda říkal, že to je spíš jako motorkou, nebo že Maverick říká, že to je motorkou, takový ty jeho ztrácení při těch závodech. Já jsem razil to, že je to jako víc psychologický, že řeší nějaký jako doktory a psychologi s ním a tak dál. No a je ještě jeden jezdec, který v minulosti měl velký psychologický problémy s tlakem, že ho nebyl schopen ustát, a tím není nikdo jiný než Jiří Lorenzů. On býval vynervovaný na začátku závodu. Pamatujete si nástup Lorenza do MotoGP? On přišel ten první rok, jak tam furt lízal ty čupa čup lízátka, a on vyhrál, myslím, první dva závody. Jakože bum, si řekl, ty krávo, něco jak Quartararo letos. A pak začaly pády, nervozita, prohrávání, zranění a tak dále. No a jedinej, zkusil jako různý doktory, a jediný, kdo mu pomohl, byl jeho otec. Zapomněl jsem si jeho jméno, že jsem si ho nenapsal. Nicméně jeho otec mu pomohl tak, on se díval, kde jsou nejodolnější lidi na světě, a zjistil, že to je v izraelské armádě. Což já můžu potvrdit, protože jsem četl jednu takovou zajímavou knížku o izraelské armádě. Oni jak jsou utlačovaný národ, tak prostě furt musí ho vymýšlet to nejlepší, mají nejvíc nobelistů a tak dál. Jsou schopní prostě z každé situace se vytodle. No a on měl nějaké postupy při trénování armády, a tyhle ten jeho taťka jako nasál a předali svýmu synovi, aby byl jako odolnější, a on bratru vyhrál pět šampionátů. Hustý. Něco takového. Takže vlastně vojenský výcvik vlastně Jorge mu spravil jako psychiku. No. Tak to by možná mali zkusit ten Vinales. Ten teda už jako těma psychickýma trenérama funguje už nějaký 2-3 roky. Ale tak dobře, on tvrdí, že to tím není. Tak můžeme mu nebo nemusíme mu věřit. Když tak Vinalesu, kdyby si ti to furt jako nedělalo problém, tak máš zalici do Izraele. Nebo se zeptej Mildy, on četl tu knížku. Jo, tu knížku. A on ti řekne, jakým způsobem by ses tam měl chovat tak na té dráze. No a poslední věc, která teda mě tady ještě přijde zajímavá, je ta, že Štefan Brádl nejezdí už. A kde, jo, vidíš to, kde byl? No, on je zraněný. On se zranil? No kámo, on byl u Marka Márqueze doma a pomáhal mu otvírat to okno. On má ruku špatnou. Jo, okay, takže Štefan Brádl si zranil ruku a nemůže jezdit. Takže no, počkej, kdo jel na Hondě teďka? No nikdo. Ne, nikdo, tam akorát Marquez jel na HRCčku a pak už to bylo to. Takže Štefan Brádl otvírá to okno. Je další odpadlík. Je další odpadlík HRC Hondy. To je letos shit show. Kurma, normálně HRC Honda je normálně u Pierceferatu. No. To vysává ty jezdce úplně, když kračlou, všetci jsou úplně vysátí. A tak já nevím, co si o tom má myslet prostě. Jestli jako fakt ta Honda je tak fyzicky náročná, že to ti jezdci jako nezvládnou, nevydržejí, nebo já nevím, čím to je. To musí o tom moc nevřít to okno, tyhle, to je dobrý, to je jako, to si teďka za tohle. No, poslední téma, který nám tady zbývá, je trošku zamyšlení se nad šampionátem a nad tím, jak oni teďka, jak jsou na tom s bodama všichni, a kdo má jaký šance a kdo nemá, protože tím, že Rossi spadl, tak už zase všichni začali křičet, že už jako je to bez šance a kde si, co si. A teďka to v podstatě vypadá tak, jak jistě víte, tak Andrea Dovizioso vede, protože byl druhej nejkonzistentní, měl druhou největší konzistenci v získávání bodů v posledních 6 závodech. Získal jich 53. A na prvním místě byl Joan Mir. Takže on se prostě dostal do vedení závodu, což jsme zmínili někde na začátku, že vlastně čím pomalej jede, tím líp funguje. Já neslyším na levý ucho. Ty slyšíš na levý ucho. No, povídej. Tak čím hůř jede, tak tím víc vyhrává a tím víc vede jako šampionát. Nicméně, ta zajímavá věc je, že Valentino Rossi na 9. místě ztrácí 26 bodů na prvního Dovizioso. Což znamená, minule jsme se o tom bavili, za vyhraný závod je 25 bodů, to znamená, když třeba někdo, kdo vede ten šampionát, tak spadne, což se teďka stává hodně, mají hodně závodů, všichni jdou na hraně, všichni to chcou urvat co nejvíc, nervozita je veliká, takže jako kdokoliv, kdykoliv může spadnout a ztratí těch 25 bodů a najednou všichni, co jsou až do 9. místa, jako Valentino Rossi, se můžou posunout v šampionátu nahoru. Jo? A tím, že je to tak jako šíleným způsobem vyrovnaný a každý závod vyhrává prakticky jiný jezdec, no. Jo? Tak tam není nikdo, kdo by se tímhle způsobem urval, to znamená, že ta šance tam furt žije. I pro Valentino Rossi.
Ty chtěl říct i pro koho? Ne. Johana Zárka? Ne, tak Zárko. No, takhle ne. Zárko ne, ten už ztrácí 48 bodů, to už jsou dva. No, nicméně těšíme se na Barcelonu, že druhý závod Misánu nás teda nepřesvědčil. Tak, zdar.